Ty máš nějaký vosk? Jo, jsem vosk. Nemáš mandlovej vosk? No a tu mandlovici si vzal teda. Já za... Vyšlápli jsme to strašně rychle, jsme borci. Ano, byl to autobus. A teďka už jdeme do stopy a uvidíme. Není v tom room. Není v tom room. Chtěli jsme se schovat dovnitř, ale nic prostě ne. Nedostali jsme se tam, je to zavřený. Ahoj. Ale tamhle. Cože? Kdeže? Stavili jsme se na Vrbatce, tam jsme dali jedno pivo, mezi tím nás dojela Ruba, která dole něco nakládala a jedeme dál. Nemáme rád běžky věruné, běžky jsou hnusné odle. Já ho trošku pošťouchnu, ono mu to moc nejde. Že nedoženeš tu rolbu. Waka boom shaka! U 4 pánů. Pánu, no jo.